Ahoj lidi! Dneska si spolu zahrajeme Toka Boka Board, jak třída jede do kina. Toka Boka! Třída prostě jela do kina, aby mohla jakoby že to. Protože učitel mi chtěl udělat radost, protože jeden žák tam slavil narozeniny. Takže jezdil prostě do kina. Jo, odehrávala se to v tomhle domě, jinak to tam takhle nevypadá, co jste teď viděli. Sorry. No. Tak, a tady takhle to vypadá v tom kině, jo, počkejte chvíli. Tak, děti, vzal jsem vás do božího kina. Ježišmarja. Oni jedou tam. Pojď se mnou. Ježišmarja. Přijď s tebou. Tak děti, seřaďte se, jak byste chtěli být ve dvojicích. Jak ve dvojicích? Jak ve dvojicích? Fuj. Já jdu. Jo, já hledám takovou určitou holku, ale to je fakt, že se k tomu klukovi hodí. Taková fakt jako, že cute holka. Já nevím, jestli je tady, ale mohla by tady být. Konečně. Prosím, já. Tak žáci, všichni jděte jak byste chtěli. Já nechci ty. No, já to věděl. Ahoj. Ahoj. Tak, všichni jste rozhodli, jak jste chtěli, jo. Tak, a tady za chvíli budete se všichni chovat slušně. Opakovat. Budu to opakovat. Ježiš, mě lidi mě to trochu rozbilo, jo, ale... Počkejte, mi se to židu. Kartu. Já jo. No to mám. No. Takže. Je telefony. Tak, děcka, teď si utíkejte vzít ty vaše telefony, jdeme. Hele, sorry za to, jak jsem se oblíkla. Což, jak je to super. Tak. Dobrý den. Ahoj. Na co jdete? My jdeme na tohle.
Tak, děcka, a tady VIP zóna, ale tam fakt můžou jen kolik to stojí? No, 3000, možná ne, 9000 to stojí, protože tam má saunu a prostě všechno jídlo zadarmo. Oh my god, to chci teď já se to koupit. Máš na to? Máš na to? Ne. Proto asi na to budou mít. Takže všichni teď jdou si něco koupit, po případě si něco vemte. Jakože musím dělat telefony, máte v tom náhranu už kartu. Hej, já mám růžovej, oh my god, ten hezký. A proč mi máme to tlačítkovej, kámo? Kámo, to není vůbec fér. Jej, kluci, měli jste si to. Jo, já budu mít růžový taky telefon. Jo, Janko. Hanko, můžeš mít, děkuju, máme spolu. Někteří na tebe nezbyla dvojice Hanka, utekla. Ježíšmarja. Je tam ještě podle mě dost telefonů. Jo, je tady o jeden víc. No tak ten si vemu. Třeba já. Pane Čeli, tady máte. Děkuju. Za 20 minut bude začínat film. Oh my god, to nestihneme bez toho. Hej, já asi nechci nic. Já taky. Hej, děcka, co? Nikdo nic. Ale já nemám telefon, no to bude ten tvůj. Děkuju. Děcka, co? Kdo si nic nechce kupovat, tak okamžitě jděte k sálu. Kdo si něco koupí? My si něco koupíme. My ne. My na to nemáme. Pojď se mnou. Hej, ale tak jako, nešlo se mnou. Ne? No a co, mě to je úplně jedno. A já nechci s tím švůjnem. Co? Nemluv sprostě. Tak se na ní podívej. No a co, Ježíši, lepší jak ty. My si něco koupíme. Jo, tak děcka, nespěchejte, úplně v klidu. Tak já si vám popcorn. Ježiš. Ahoj. Ahoj. Haha, to byly časy. No, má tam začínat nějaký film, Mechanik, nebo něco takového. Mechanik? Sorry lidi, ono se mě to furt přepíná. Já jsem tam měla film takovej. Co tam je? A teď? Takže, jakoby, že tady máte takhle toto. A jakože to je, jakože je vzal na Survivor. No, jakože je prostě vzal na Survivor, protože teď je se strašně přáli a úplně, jakoby, že by za to dali všechno, aby tam mohli to vidět v televizi. Nějaký nemají televize, takže jsou prostě hodin. Takže, takže pojďte, děti, už můžete se dát. Hele, kam jdeme? Já nevím, jestli pane učili, vyjde to na nás. Se od vysračky na Ježíšmarja. Pane, nemáte tady? Tak prosím vás, no oni, že jo? Ale dopředu. Oh yeah! Holky, půjďte dopředu. Hele, tak, pojďte všichni už, my si koupíme popcorn, tak si kupte popcorn. Brácho, tady máš, jdeme. My jdeme dopředu.
Počkej, jdem si sednout. Jo, jdeme si sednout. Tak a vy už máte vybrat. My si chceme říkat, že jo. Ježiš, tak to jste se rovnou mohli vzít na koulovací košík. Ano, my tady máme. My tady máme koulovací košíky, ale nevíme, že to tady máte. Děcka, máte si ty nakupovací košíky a už si probohali. No. A pak za mnou přijďte, jo? Koukejte, jo? No, co no, jako starý časy prostě. Tak vám se tady ty crunch a... Takže tyhle... Jo, já se ještě vemu ty. Měříš zlato, protože tam to dá. Já vám ty telefony a ty můžeš vzít ty košíky. Tak jo. Ježiš, ne, mi jsi to všechno přendal k tobě málem. Tak. Popcorn, telefony dětská, já vám je tam odnesu. Takže. Jo! Tak, děcka, pojďte. Pane Čelo, ale my tady nemáme místo. Kam si... Bude si na zemi. No, jo. Ne, já tam děcka, jděte do VIP. Oh my god, tohle všechno, ano, to je pro vás. Oh my god.